Ahoj, já jsem Van a v dnešním videu budu plnit vaše úkoly, které jste mi psali pod jeden příspěvek v komunitě. Pokud ještě nevíte, že mám komunitu, tak když tak můžete jít na můj kanál a tam budete mít takovou kolonku komunita. Tam dávám různé informace a taky prostě příspěvky. Jo a taky bych chtěl říct, že děkuju moc za vaši podporu, protože za poslední měsíc jsme dali přes 100 odběratelů, takže děkuju moc a myslím si, že můžeme jít na to. Tak, jako první úkol máme zavolej random členovi tvého Discordu. Jo, jdem na to. Takže jsme tady na Discordu a jdeme vybrat nějakého random člověka. Jo, co to tady vidím? Nějaký flexi pesky. A. Čau. No nazdar. Jak se máš? Proč mi vlastně voláš? Nudil jsem se, tak jsem ti zavolal. Aha. A ty mě s někama znáš, nebo? Nevím, tak prostě random. Neznám, ale to je jedno. Aha, lol. Tak to jo, čau. Tak jo, tak máme tady druhý úkol a to je postav obchod na Skywars. Takže, úkol od kokosáka. Uvař kaši bramborovou. OK, jdem na to. Takže, víte tu tutoriálu, jak udělat dobrou a kvalitní bramborovou kaši. Co budeme k tomu potřebovat? No. Takže, budeme k tomu potřebovat tyto tři brambory. A ještě budeme potřebovat takovouhle dřevěnou věc. Takže, vezmeme brambory a dáme je tady na tu dřevěnou věc. Dále si vezmeme naše vybavení, v mém případě je to nůž a lžíce, ale já budu používat lžíci, protože je více bezpečná. Takže poté vezmeme lžíci a rozmačkáme. Jdem na to. No a je to. Ano, takže tohle je konečný výsledek. Prostě rozmačkáte brambory a vznikne z toho libová bramborová kaše. No a ke konečnému výsledku si můžete dát třeba i Fantu. To se rovnou napiju. No, jako další úkol máme napiš Jakarimu, že smrdí. Takže máme tady Sira Jakariho, tady je prý napsáno, že nepřijímá zprávy, když někoho nemá v přátelích, takže uvidíme. Napíšeme. Jo, dobrý, takže máme i tohle. Jako dalším úkolem máme, abych nakreslil Trospimu fanart. Takže už jsme tady v malování a jdem teda nakreslit fanart pro Trospimu, takže. Už jsem viděl, že mi Trospy poslal nějakou odpověď, tak se na to mrknem. Mým dalším úkolem je to, abych si zahrál s teaserem 1 vs 1 a zároveň ještě Skywars. Tak jsem tomu Mongolovi teda napsal a šli jsme na to. Ale tak já jsem na Kvaplay, ještě pojď na Kvaplay. A ne jenom jednu hru, kámo, dejme třeba dvě nebo tři, protože jedna hra, kámo, musíme aspoň vyhrát. Dobře, a dáme dua? Jo, dáme dua. No, takže dvě Skywarsky dáme a jeden duel. Okej.
Jo, jako já se znám s Bohem, takže já bych mohl udělat nějaký to očko. To jsi spadnul. Co tam děláš? Epic save, kámo. Pane. Já mám tři hápka. Počkej, ho jdu vyřadit. Dobře, pojď. Kámo, nejvíc úplně jsem mu vyřadil toho týpka, úplně vůbec nic nevěděl. Ani se otočit nestihnu, chudák. Čau. Čau. Je to nějaký idiot, jmenuje se Váno, neznáš, jo? Ne, to je nějaký random, podle mě. Ne. Pacha, Luíčko, pane, za náma. Oči, Luíčko, pane. Čumě vás zabiju. Dvě hápka. Dobrý, jdu do něj. Ne. Čau, týpku, jak se vede? Čau. Jak se vede, bráško? Jak se vede? A co? Yes, kámo. No, ještě pěkně. Pěkně. A dáme, byl tu hácečka? Ty jsem se křupu úplně dobře. Jo? Tak poslouchej moje. Aha, nekřupou. Nebuď kveplej hráče. Jo, já chci být kveplej. Ty taky normál klikuju, ty vole. No dobrý, ale porazí mě. GG. Ježiš, tyjo. Tolik komentářů, tyjo. Já jsem rád tak za tu svoji komunitu. To jsou takový borci, tyjo. O, počkat. Hola, hej. Dej si tenhle skin na týden. Dělal jsem ho sám.